vlahý a takový, že srdce buší hladový. Cítíš to v sobě a víš to. Hrdinové nekecaj a jdou tam, kam nechce vůbec nikdo. Na nejvíc a nejhůř studený místo. Čau lidi, tak jsem tady zas, jsem agent Cooper, jdu po vás, prostě to najdu, už jsem blízko. Mezi ní byly detaily a kusy líčidel, který dopadly na obrus a na zem, ale po pláči bylo čisto. Mezi ní byly detaily a kusy líčidel, který dopadly na obrus a na zem, ale po pláči bylo čisto.